Tak my, abychom pomýšleli na nějaký body na Kladně, tak musíme rozdat maximální výkon, jak v obraně, tak i v útoku a trošku si dovolit. A my jsme dneska, myslím si, že dobře hráli střední pásmo, ale první a druhý gol jsme soupeři darovali a těžko se potom hraje. A do útoku jsme si toho dneska moc nedovolili a to mě mrzí, že jsme soupeře dneska napotrápili víc. Hlídal si to a nepustil nás moc dneska do tlaku. No, já si myslím, že ten zápas se pomalu jako rozjížděl, že jak říkala Radek, tak jsme se z začátku nemohli dostat k ním do třetiny, chytali nám puky na modrý čáře. Měli jsme takový lehký tlak, ale málo jsme stříleli. Furt jsme nabádali kluky, aby jsme víc stříleli a bohužel nás dneska v tomhle neposlouchali. Samozřejmě dali jsme ten šťastný první gol. Druhá třetina, to tempo se malinko zvýšilo. Řekl bych, že jsme ji odehráli skoro celou ve třetině Budějovice, ale pořád to byla taková holomajzna. Naštěstí se nám podařilo teda dát ten na 2-0, no a třetí třetinu už jsme hráli docela v takové euforii. Myslím si, že se dalo na to i dívat a přidali jsme další tři góly. Jinak bych chtěl kluky pochválit, protože jsme odehráli dva zápasy po sobě s nulou. Myslím si paradoxně, že utkání 0-6 s Benátkama nám všem ne otevřelo oči, ale už to byl takový vrchol té pyramidy a že si to všichni vzali v srdci a dneska opravdu chtěli vyhrát, bylo to na nich vidět. Zase až tak zkušenou obranu nemáme. My tam máme, řekněme, dva starší. Ostatní jsou hodně mladíci a oni i dneska ten zápas pro ně byl školou. Je to malý hřiště, rychlej přístup, soupeř hodně kvalitní a najednou o půl sekundy, o sekundu už tam bylo méně času a i když měli v pohodě čas, tak oni zmatkovali. Ta druhá třetina byla v tomhle směru strašná, protože my jsme odevzdali soupeři puky, kdy on ani ten puk neměl šanci mít. Jo, to znamená, že tady ten zápas nás může jenom posunout dál i ty kluky, protože opravdu takovýhle soupeř. Oni potkali někteří po první, po druhý, po třetí, protože jsme se potkali s Kladnem, řekněme, po čtvrtý. Já si myslím, že první zápas u nás bylo trošku jiný Kladno, než je teď, takže musím to říct na rovinu, to bylo trošku jiný zápas.